Vítejte u sledování magazínu u nás v kraji. Rekonstrukce hradu ve Strakonicích se blíží ke konci. Dělníci skončí v prosinci. Jeho český kraj opraví chatu na Šumavě za téměř 50 milionů korun. Sloužit bude hlavně studentům. V areálu památníků Jana Žižky Strocnova roste nový archeoskanzen. Rekonstrukce Strakonického hradu míří do finále. Vnější fasády jsou hotové a interiéry před dokončením. Dělníci dokončí práce v prosinci a celý hrad se veřejnosti otevře znovu příští rok v červnu, tedy po třech letech. Náročná a kompletní rekonstrukce přinese do hradu mimo jiné i nejnovější technologie. Zabudované je podlahové topení a zachráněné jsou i renesanční stropy. Práce samozřejmě pokračují. Naštěstí se nám zatím uh, covidová nákaza vyhýbá, to znamená, stavební práce nebyly ani na týden přerušeny. Ostatně do konce stavby nám zbývá pouho pouhých dva a půl měsíce, protože koncem prosince by měla být dle smlouvy stavba předána bez závad a Nedodělku. Prostor nad kapitulní síní, kde v budoucnu najdeme expozici řádu maltéských rytířů, už je téměř dokončený, chybí jen osvětlení. Dokonce už je téměř vybavený i vagon, který fungoval na frontě jako nemocnice. Ty stavební práce, které dosahují více jako 80 milionů korun, budou teda realizovány do konce prosince a pak přijde. Vlastně osazení mobiliářem a potom sbírkové předměty je tady předpoklad měsíc leden 2021 zkušební provoz. Od února se budou navážet sbírkové předměty a nepůjde jen o exponáty vystavené před rekonstrukcí muzea. Expozice pana kníže Tepára tady bude velmi zajímavá. Takže máme se na co těšit a věřím, že malteští rytíři zde bude dominanta celé České republiky. Se tady můžeme těšit na mapování historie, jak už se říkalo, od Maltéského řádu až i po současnost. To znamená i mapování historie tohoto průmyslového regionu, jak Feska, tak Čízy, tak ostatních prostě průmyslových aktivit od zbraní polátky až po ty charakteristické stakovické dudy. Nebude chybět například trenažer pro milovníky jednostopých strojů nebo model lodě, před kterým bude stát středověké dělo. Téměř 50 milionů korun bude stát oprava chaty mládí na Zadově. Zařízení bude pak sloužit pro lyžařské a sportovní výcviky. Hotovo bude za rok a půl. Chata mládí se nachází v překrásném prostředí Šumavského Zadova. Ve dvou budovách je například jídelna, klubovna, kolárna a lyžárna. Celkem je k dispozici zhruba 80 lůžek. Vše ale potřebuje rekonstrukci. Tu bude realizovat jeho český kraj. Jedná se o nemovitost, která bude sloužit především našim studentům námit škol. E, budou tam studenti trávit například ty lyžařské kurzy, výcviky, ale samozřejmě i různé semináře a neposlední řadě můžou to být například i pro porady ředitelů. Rada jeho českého kraje na svém zasedání již vybrala firmu, která bude tuto chatu opravovat. Do tendru se nám přihlásilo 6 firm, z toho jsme vybrali firmu, která podala nejnižší nabídku. Ta nejnižší nabídka byla 48 milionů korun, s tím, že samotná stavba by měla začít někdy teď v prosinci letošního roku a bude trvat 18 měsíců. Rekonstrukce mimo jiné počítá se zateplením objektu, vybudování nové vzduchotechniky, elektroinstalace, rozvodů vody, dešťové i splaškové kanalizace, nové střechy, Kde budou umístěny fotovoltaické panely či výměnu okén? V rámci těch venkovních úprav, například parkoviště, příjezovou cestu, ale potřebují udělat například i vrty pro teplní čerpadla a podobně. Opravy by měly začít letos v prosinci. Stavba archeoskanzenu v areálu památníku Jana Žižky Strocnova pokračuje podle plánu. Dělníci už na některých objektech usazují trámy. Práce probíhají podle původních středověkých postupů. Dlouho připravovaný projekt nedaleko Žižkova památníku se začal realizovat letos na jaře. Já jsem strašně rád, že zastupitel svého českého kraje odsouhlasilo tuto investici do výstavby nejenom zemanského dvorce Jana Žižky, ale vůbec celého archeoskanzenu, který tady pomalu vzniká. Třikrát jsme ho soutěžili, nakonec jsme vysoutěžili zhruba za 47 milionů korun, včetně DPH, celou realizaci stavby. Ta by měla pokračovat do roku 2024 a zemanským dvorcem stavební práce neskončí. V téhle chvíli je postavená podstatná část těch oborových zdí toho takzvaného zemanského dvorce. Čeká nás vlastně ještě de facto jedno to samé, ale v tomto případě ve vztahu k selskému stavu, selský dvorec, tohle pod tím Zemanským. V horní části rostou sípky, stodoly nebo stáje. Na podruhé se podařilo najít odpovídající kámen z nedalekého lomu v kaplici. Další takový problém byly meliorace, na které jsme tu proti všem předpokladům narazili. I s tím si stavební firma pod dohledem vedení jeho českého muzea poradila. Společnost SB Sedlčany má ve svém středu velice kvalitní řemeslníky, který pracují podle starých způsobů, tudíž je to samá ruční práce. Dneska tesání takových trámů z kulatiny je velice složité a oni to umí a dokazují to i na současném záklopu, který už tady je hotový. Tato stavební firma už postavila například Archeoskanzen ve Vysokém Chlumci a své zkušenosti využijí i u Trocnova. Já doufám, že se nám podaří v příštím roce vyprojektovat další část vstupní, ta vstupní část areálu, návštěvnický centrum, která by měla být v místě dnešního muzea. Tato část by měla být financovaná především z evropských fondů. Archeoskanzen, o který se už teď zajímají například filmaři, financuje. Jeho český kraj. Hostem magazínu u nás v kraji je dnes ředitel zdravotnické záchranné služby jeho českého kraje. Marek Slabý. Dobrý den. Dobrý den. No a my si budeme povídat o něčem, co předpokládám vás těší. To znamená, že letecká záchranná služba v našem kraji se vrací vlastně pod vás od armády. Tak, je to pro nás samozřejmě potěšující, protože to je vysoce odborná činnost, která nás samozřejmě všechny je pro nás prestižní, zajímavá, odborně, zajímavá pro lékaře, zajímavá pro záchranáře. Navíc díky tomu, že vlastně se vrací soukromý provozovatel na základě tendru, který proběhl pro celou Českou republiku, tak to budou naši pracovníci, kteří to budou provádět a ten tender nám vlastně přeškl 24 hodin denně provoz a současně i provádění speciálních činností. To znamená, že budeme mít i speciální lezeckou skupinu, která bude spouštět v případě potřeby toho lékaře s tím záchranářem někam do nějakého nepřístupného terénu nebo podobně. Takže skutečně budeme provozovat tu leteckou záchranku se všemi aspekty, které k tomu patří. Když před těmi čtyřmi roky leteckou záchranku pod svá křídla přebírala armáda, tak jednou z výhrad, které formulovalo mnoho lidí, byla existence vlastně úplně nového moderního, supermoderního Heliportu tady v pláne u Českých Budějovic. Co za ty čtyři roky se s tím stalo? Tak samozřejmě, že bohužel ho musela armáda opustit, protože parametry toho heliportu neodpovídaly parametrům jejich vrtulníků, který je podstatně větší než ty standardní vrtulníky, ale my jsme čtyři roky ten objekt opečovávali, doslova opečovávali, takže je ve výborné kondici a je připraven okamžitě začít standardní provoz a přijímat ty vrtulníky, jak už tomu ostatně bylo minulý týden při zahájení těch prvních výcviků. No a co je to vlastně za stroje? Předpokládám tedy, že ten vrtulník je menší než ten armádní kolos? Je to standardní vrtulník EC-135, který všichni známe z ostatních krajů České republiky, kde nelétají leteckou záchranku vojáci nebo policie České republiky. A takže vlastně je to úplně běžný vrtulník, který používá například v Rakousku. Všechny tyto vrtulníky jsou EC, takže je to vrtulník s váhou kolem 3,5 tuny, který je standardně využíván k letecké záchranné službě v celé Evropě, v podstatě skoro v celém světě. No a jak je to personálně? Ona řada vašich kolů, kolegů s armádou vlastně spolupracovala, pokud mám ty, ty informace správné. Jak to zajišťujete? Předpokládám, že už asi cvičíte, protože 1. ledna to bude spuštěné na ostro, ne? Uh, ano, naši kolegové, někteří pracují na dohodu o pracovní činnosti v té armádě, protože my jsme nechtěli ten tým úplně zlikvidovat po dobu těch čtyř let, o kterých jsme věděli, že to bude trvat. Takže to lezecké družstvo celé vlastně spolupracuje s armádou někteří lékaři a budou se zase vracet k nám. Ale v současné době zase. Tam to vlastně není plný úvazek, takže už v tom našem úvazku konají ty výcviky a začínají cvičit. A vlastně oni, oni nepřestali cvičit, oni pracovali ty čtyři roky, takže teď si jenom, vlastně je to secvičná, když to tak řeknu, s tím novým typem vrtulníku, s novým provozovatelem a tak dále, abychom vyhověli všem standardům, které k tomu patří a aby si zvykli prostě na tento typ vrtulníku. Pane řediteli, já vám děkuji za rozhovor. Nashledanou. Naschledanou. Hostem magazínu u nás v kraji byl tedy ředitel zdravotnické záchranné služby jeho českého kraje Marek Slavý. Děkuji vám za pozornost a mějte se krásně.